přijel jsem na koncil obhájit své učení. Jeden obrácený kacíř poslouží církvi víc než stovka upálených. Vyznáš se to? Hledám svého bratra, preláta Francesca Talia. Nevíš, kde bydlí? Slyšíš vůbec, co říkáš? Tenhle ohrožuje celou svatou církev. No, tak do ohně s ním. Jeden touží být bohatým a vlivným biskupem. Jiný dokonce králem, který má moc nade všemi poddanými. A co s tím jako mám dělat? Sáháš mocným na privilegia, kritizuješ je, štveš proti ním. Vyzýváš lid, aby je neposlouchal. Snad si nemyslíš, že si to panstvo nechá líbit. Kážu jen, co říká písmo.